Haló, haló, školní hlášení. Naše škola získala několik vstupenek na divadelní představení Idiot. Rodiče, kteří chtějí vidět Idiota, nechť přijdou do ředitelny. Opakuji. Rodiče, kteří by měli zájem vidět Idiota, nechť přijdou do ředitelny. Kdy tady bude? Fakír, kouzelník a eskamotér Rádži Tamil vystoupí pro naše žatstvo již dnes. Nastupujte ukázněně pod dohledem učitelů. A nyní bych prosil, ať ctěná publikum, o jakákoliv slovo. Kde ten? To je ostuda. Pan fakír si teď jistě myslí, že jiná slova neznáte. Kurva. Pro mne není problém toto napsat. Mé nohy znají napsat všechna slova. Ale raději oni píšou slova více krásná. Jaro. Ano. To je velmi krásná slovo. A nyní já vám zapůjčím tyto tři kruhy. Oni spojeni. A vy sami můžete okusit, že nejdou od sebe. A že také nejsou nějak naříznuté a tak podobně, že nějaký potluk by v tom byl. A nyní já prosím kruhy zpět. A já ukážu kouzlo. No, už jste si kruhy prohlédli, tak je vraťte, ať může produkce pokračovat. Rozhajn, čejka, vraťte ty kruhy, okamžitě. My nemáme. Tady nejsou. Když mi je vrátíte, já vám ukážu kouzlo, které já neměla na programu. Budu polikat oheň. Klid. Tak podívejte se, jestli ty kruhy nebudou, než napočítám do tři, tak nejenom, že tady pan Mrázek nebude polikat oheň. Rádži Tamil, jméno mé. Nejenom, že pan fakír nebude polikat oheň, ale my se rozejdeme do tříd a bude pokračovat normální vyučování. Jedna. Dvě. Tři. Produkce končí, rozchod do tříd. Osobně si vás prohledám, prackové mizerní. A u koho to najdu? Ne dvojka, ale trojka schování. Pocaž. Protože to je krádež. Krádež a ostuda pro celou školu. To jsem v životě neviděl, tohleto. Jedeš! A to byly vaše poslední kruhy. Rezervní nemáte? Kreténi! Nic. Jako by se do země propadli.